promiňte. Pane Plch, je tam Plch? Jo, zase zapomněl. Omlouvám se. Dobrý večer, milí přátelé. Sehrajeme vám dnes nově nalezenou hru Járy Cimrmana. Jak k nálezu došlo? Při velkých záplavách v roce 1997 byl zatopen i archív Ochotnického divadla v Železném Brodě. Při jeho sušení a třídění místní učitel dějepisu Václav Kadavý jednoho dne ke svému velkému překvapení objevil Afriku. Byla to Cimrmanova hra o české výpravě do nitra černého světadílu. Rukopis Železnobrodský nebyl pro nás jen objevem 14. Cimrmanova dramatu, ale odkryl nám i tajemství, které dlouhá léta trápilo všechny cimrmanovské badatele. Totiž, snad v každé Cimrmanově hře nalezené v pozůstalosti herců jeho kočující společnosti se vyskytoval volně vložený list nadepsaný jmelí. S dějem dané hry neměl žádnou souvislost. Bylo to pro nás tajemstvím až do chvíle, kdy nám kolega Kadavý prozradil, že prý tento text o jmelí je mezi železnobrodskými ochotníky dodnes populární. O co jde? Jedná se o univerzální trialog, použitelný v každé hře. Co vedlo Cimrmana k jeho napsání? No, byla to neblahá zkušenost s nápovědou. Z mladého nápovědy Standy Křečka stal se po letech starý Křeček, který ve své díře pod jevištěm často usínal a kýžený text v pravou chvíli, jak my divadelníci říkáme, nehodil. A právě okamžik, kdy herci na scéně selhala paměť a z nápovědní budky se ozývalo pouze chrápání, to byla chvíle pro Cimrmanovo slavné jmelí. Tak dejme tomu, že poslední, co na scéně zaznělo, byla věta, třeba věta z pohádky, přišel jsem se ucházet o princeznu Zlatovlásku. Na to se rozhostilo trapné ticho. Nikdo nevěděl, jak pokračovat. A pak se někdo z herců chopil iniciativy a řekl, co pak Zlatovláska, ale jmelí. A jmelí se mohlo nasadit. No. Málo kdy bylo provedeno celé až do konce, protože zpravidla brzy Křečka probudilo a ten začal zase z díry házet. Ale vy si ho jistě rádi poslechnete celé, víte. Prosím tedy kolegy Rumlenu, Weigla a Brucknera. Tak já ještě jednou zopakuji větu, na které se hra zastavila. Přišel jsem se ucházet o princeznu Zlatovlásku. Trapné ticho. Co pak Zlatovláska? Ale i jmelí. Všimli jste si, co se letos urodilo i jmelí? Strašně. V korunách stromů to vypadá jako nějaká orlí hnízda. A víte, že jmelí je cizopasník? Jděte. No jo. My na to chodíme se synem, každý Vánoce. A co je pravdy na tom, že přináší štěstí? Jistě. Jinak by to lidi nekupovali. A jak vy to trháte? No, syn vyleze na strom s pilkou a já čekám dole. A jak se dorozumíváte? Tak já na něj ze zdola zavolám. Házej! A co, když je syn hodně vysoko a neslyší? Tak to musím ještě hlasitějc. Házej! A co syn? Syn, když už má to jmelí nařezaný, tak on zase zavolá. Tak už bych to hodil. Ale to on to hodí, až když je toho víc, ne? No jo, toho je vždycky celá náruč. A to je slyšet, když to dopadne? To víte, že jo? Takhle to buchne. Takováhle rána, tomu nevěřím. Vždyť jsou to jen větvičky.
No nelžu vám, takováhle rána. No, to by probudilo i vola. Vážení přátelé, pane Plchten, půlce zase kejvá. Uděláte s tím něco? Neuděláte. Tak, promiňte. Vážení přátelé, při studiu hry Afrika jsme si samozřejmě položili otázku, zda Cimrman vůbec někdy v Africe byl, nebo zda podobně jako spisovatel Karel May čerpal jen z literatury a map. Na tuto otázku jsme dostali odpověď ve chvíli, kdy se objevil na prahu naší herecké šatny jako blesk z čistého nebe doktor Hrom. Kdybyste si pospíšil. Děkuji vám. Tak, tento pracovník Náprstkova muzea v Praze nám předal svazek potrhaných a špinavých listů. Zažloutlá titulní stránka rukopisu nebyla úplná. Zůstal na ní jen název Africký deník a jiným velice energickým písmem načmáraná poznámka. Pavědecké. Loudovina zátop. Jméno autora bylo odtrženo. K tomu nám podal doktor Hrom toto vysvětlení. Při nedávné rekonstrukci Náprstkova muzea byl vyklizen i malý kumbálek, v něm vždy si bydlel Náprstkův podomek Louda. Když sáhl Hrom do police, když sáhl do police se starými časopisy, nahmátl i zmíněný zažloutlý spisek. Na třetí stránce mu padl do oka text, který okamžitě vzbudil jeho pozornost. Stálo tu černé na žlutém. Příšerné vedro. Co bych dal za vlahý podvečer na Liptákovské návsi? Bylo mu jasné, že autorem těchto řádků je Jára Cimrman. Proč ale Vojta Náprstek odsoudil Cimrmanovi zápisky ke spálení? Asi neunesl pomyšlení, jak by utrpěla jeho pověst předního českého etnografa, kdyby byly zveřejněny. Louda zřejmě u otevřených kamen do Cimrmanova spisku nahlédl a rozhodl se, že ho plamenům nevydá. A není divu. Deník je barvitým svědectvím o Cimrmanově africké anabázi. Hned v úvodní kapitole líčí stavbu železniční trati z Lusaky do Marambi, kde pracoval jako měřič dilatačních spár. Po dokončení stavby zůstal ve stanici Maramba jako její přednosta. Provoz tu nebyl příliš hustý. Jen dvakrát v týdnu přijal a vypravil vlak a přehodil výhybku. Poněkud nudnou službu si Cimrman krátil pozorováním a výcvikem africké zvířiny. Na dvorku za bambusovým nádražíčkem choval papouška, paviána, žirafu, afrického boxera a pštrosa. Naučil zvířata kouskům, které mu ulehčovali již tak dost lehkou práci. V ohlušujícím dunění Viktorijních vodopádů nebyl například slyšet blížící se vlak. První, kdo ho za kopcem spatřil, byla žirafa. Uchopila do svých jemných pisků klec s papouškem a přenesla ji přes střechu nad peron. Odtud pak papoušek hlásil. Na první kolej přijíždí vlak z Lusaky. To bylo signálem pro paviána, aby skočil do kolejiště a sklonil se k výhybce. Strojvůdci tak dal svým červeným zadkem znamení stůj. Poté přehodil výhybku. Současně s tím vběhl africký boxer do domku a olízl spícímu Cimrmanovi tvář. Ten si nasadil čepici a vlak ze stanice vypravil. Jediný, koho se nepodařilo zapojit do práce, byl pštros. Ten jenom strčil hlavu do písku a zůstal tak, dokud vlak neodjel. Nad tím se Cimrman často zamýšlel. Pštrosí chování mu nešlo dohromady s Darwinovou teorií o přirozeném výběru. Chápal, že například dikobraz přežil díky svým bodlinám a antilopa díky své rychlosti. Ale tvor, který tváří v tvář nebezpečí schová hlavu do písku v bláhové iluzi, že není vidět,
a přesto ještě nevyhynul, je podle Cimrmana důkazem, že Darwinova teorie má vážné trhliny. Ani Pavlovovo učení o podmíněných reflexech neodpovídalo jeho zkušenostem. Cimrman dělal pokusy na svém boxerovi. Před každým krmením mu zazvonil na zvonec. Ale ani po roce výcviku nespozoroval, že by slinné žlázy zvířete na signál nějak reagovaly. Jeho boxer prostě slintal pořád. Cimrmanova služba ve stanici Maramba skončila zajímavým způsobem. Jednoho dne se boxerovi podařilo probudit Cimrmana až ve chvíli, kdy si pavián nasadil jeho červenou čepici, uchopil plácačku a soupravu bez problému odbavil. Cestující neobvyklá obsluha tak nadchla, že házeli zvířatům pamlsky. Když tedy Cimrman poznal, že se zvířátka bez něho uživí a železniční uzel bez něho obejde, opustil stanici Maramba a vydal se na sever do neprobádaných končin Afriky. Děkuji. Jiná zajímavá kapitola Afrického deníku popisuje Cimrmanovou snahu o získání území kmene Doruboru pod českou koloniální nadvládu. K tomuto kmeni dorazil Cimrman společně s inženýrem Rudolfem Holím, s ním se seznámil již na stavbě železniční trati. Byl to trpasličí kmen. Nikoli co do počtu, ale co do vzrůstu. Největší z těchto domorodců byl velký asi jako profesor Smoljak. No. Toto etnikum malých kudrnatých Afričánků nezvolil Cimrman náhodně. Byl přesvědčen, že malým českým poměrům nejlépe odpovídá. Přičleněním této africké državy k českým zemím chtěl pak Cimrman posílit českou pozici v rámci Rakouska-Uherska a uskutečnit tak svůj dávný sen přejmenovat konečně monarchii na Rakousko-Uhersko-Česko. Jak Cimrman toto území získal? Na rozdíl od velkých imperiálních mocností, které uchvátily své državy vojenskou silou, získal je silou pouhého slova. Náčelníku kmene vyprávěl o Praze tak poutavě, že ten okamžitě zatoužil, aby se stala i jeho hlavním městem. Když mu pak inženýr Holý ještě ukázal pohlednici se zlatou uličkou na Hradčanech, lemovanou rozkošně malými domečky, měl náčelník o začlenění do české koloniální říše nejmenší pochybnost. Příslušníci kmene Doruboru měli řadu pozoruhodných schopností. Vydrželi dlouho pod vodou, dokázali spát na dlouhé tyči zabodnuté do země a byli také skvělými norníky. O tom, jak by se těchto vlastností dalo v Čechách využít, neměl tenkrát ještě Cimrman jasnou představu. Za to o uplatnění další jejich cenné zvláštnosti nepochyboval. Doruborujci měli totiž fenomenální jazykový talent. Dokázali se naučit za týden německy, za dva týdny česky a pouhý rok jim stačil na zvládnutí maďarštiny. Cimrman si sliboval, že masové nasazení takových skvělých tlumočníčků na území Rakouska-Uherska by přispělo k porozumění mezi jeho národy. Náčelník Hake Debe, což česky znamená malý u krku, měl několik žen. Nejmenší a nejmilejší se jmenovala Malá domů. V záchvatu náklonnosti k velkému Čechovi nabídl malý ukrku Cimrmanovi malou domu jako společnou manželku. Cimrmanovi se malá domu moc nelíbila. To spíš pošilhával po jeho dceři malá dáva. Ale protože nechtěl náčelníka urazit, snažil se pod nejrůznějšími záminkami svatbu oddálit. Za nejpádnější považoval argument, že sňatek by se měl konat až ve chvíli, kdy území kmene bude na přičlenění k českým zemím připraveno novým místopisem. A tak začalo počešťování místních názvů. Pohoří Mula Ula bylo přejmenováno na Malé Krkonoše, osada v ní sídlil náčelník dostala jméno Malá Praha. Inženýr Holý, moravský patriot, pak přes Cimrmanovy protesty prosadil pro osadu Zumba název svého rodiště Malé Velké Meziříčí. Ostatně inženýr Holý se s Cimrmanem nepohodl častěji.
Vnučka inženýra Holého, paní Marie Huňatá, rozená Holá, ve své knize Vzpomínky na Holého dědečka například například uvádí, že přátelství obou Čechů prý zcela ukončila žárlivost. Inženýru Holému se stejně jako Cimrmanovi líbila náčelníkova dcera. Jednoho dne malá dáva zmizela. Marně se po ní oba sokové vyptávali. Domorodci jen krčili rameny. Třetího dne večer inženýr Holý, neohlášen a bez zaklepání, vstoupil do Cimrmanovy slaměné chýše. A to právě ve chvíli, kdy se malá dáva ze svého stanu pronorovala pod Cimrmanovo polní lůžko. Když Holý viděl, že malá dáva dává přednost jeho sokovi, jeho moravská krev vzkypěla a se slovy Jarine, to syňa nakrkl, se na Cimrmana vrhl. Oba zápasící muže od sebe otrhl až francouzský četník, který na kole dorazil do Malé Prahy, aby na Václavském náměstíčku vyvěsil vyhlášku o sčítání obyvatelstva. A tak se Cimrman dověděl, že jeho malé Čechy jsou již 80 let součástí francouzské rovníkové Afriky. S cestovatelskými výpravami Járy Cimrmana souvisí i jeden z jeho epochálních projektů, který se stal přímým předchůdcem dnešního internetu. Na svou poslední cestu do Afriky v roce 1910 se Cimrman dostal s cirkusem Continental. Na jeho turné po Habeši byl pro svou znalost tamního amharského jazyka najat jako konferenciér. Už při prvním vystoupení v Addis Abebě stihla cirkus pohroma. Během přestávky v programu neodolala zvířata, tak říkajíc, volání divočiny, vyvalila mříže klecí a rozprchla se. Cimrman tehdy celou noc prochodil kolem cirkusového stanu. Ožebračený majitel hned ráno soubor rozpustil a stan prodal prvnímu kolemjdoucímu. Tím byl Jára Cimrman. Po návratu do Prahy postavil zakoupený stan na Letné a proměnil ho v proslulé Cimrmanovo informační šapito. V něm bylo zaměstnáno 12 středoškolských profesorů ve výslužbě, kteří telefonicky zodpovídali dotazy ze svých oborů. Uprostřed manéže seděla telefonistka, která podle druhu dotazu přivolávala k aparátu jednotlivé emeritní profesory. Profesor chemie Emil Hodač ve svých pamětech vzpomíná. Nastoupil jsem do Cimrmanova encyklopedického stanu v mrazivé zimě roku 1910. Seděli jsme na lavicích okolo manéže v kabátech, popíjeli čaj z termoláhví a povídali si. Vždycky, když zazvonil telefon a paní Helena se ohlásila naším firemním heslem všechno víme, odpovíme. Každý se těšil, že to bude právě on, kdo bude přivolán, aby z hlavy bez pomoci příruček odpověděl na otázku. Dotazy byly nejrůznějšího druhu, například jak těžký je měsíc, kdy se vrátí čápi z teplých krajin, kdy se vrátí manžel z restaurace a podobně. Šéf kanceláře doktor Cimrman byl s naší prací spokojen. Jen profesor Weber ho popuzoval, neboť mírně zadrhával a do telefonu se hlásil Weber. A profesor Šustro přiváděl k zoufalství, neboť ve všech svých výkladech operoval s myší polní. Slon africký byl těžký jako 30 000 myší. Lasička byla 1,5x rychlejší než myš. A truskuny lesní páchl 4x pronikavěji než trus myší. Tázala se o jedna dáma, jak jedovatá, je mu chomurka zelená. Odpověď profesora Šustra byla neuvěřitelně názorná. Cituji. Hlavní jed muchomurky zelené, takzvaný amanitin, je tak prudce jedovatý, že množství, které bychom nabrali na špičku nože, usmrtilo by 100 000 myší, které seřazeny za sebou, utvořily by řadu 18 km dlouhou, podle níž bychom si vykračovali 4,5 hodiny vojenským krokem.
Vzpomínka profesora Hodače je prvním svědectvím o využití myši jako operátoru v počítačové technice. V chladném podzimu roku 1914 napadli Cimrmanův informační systém viry. Zavirováním tří profesorů a jejich odchodem do domácího ošetřování přišel pak Cimrman o všechna data z oblasti biologie, železniční dopravy a zemědělství. Je už jen drobným detailem, že k oblíbeným svačinám v Cimrmanově stanu patřil zavináč. Ve hře Afrika, kterou uvidíte po přestávce, složil Jara Cimrman velký hold Josefu Václavu Sládkovi. Toho si totiž všech českých básníků vážil nejvíce. A to i přesto, že mu Sládek jako dlouholetý redaktor časopisu Lumír vytrvale vracel všechny jeho básnické pokusy. Nelze se tomu divit, Sládkovu natyrelu byla Cimrmanova poezie velmi blízká. Dokonce tak blízká, že právě to Sládkovi bránilo tyto verše tisknout. Vezmíme například úryvek ze Sládkovy básně Domov. Domove, domove, drahý a jediný, nejdražší, nejsladší, nad světa končiny. Jinde jsou krásnější, jinde jsou šťastnější, ale ty snad všechny vlasti mi milejší. A teď si představte, jak by se v Lumíru vedle sebe snášeli Sládkův domov a Cimrmanova cizina. Cizino, cizino, drahá a vzdálená, jak je mi těsná ta domácí halena. Jinde jsou krásnější, jinde jsou šťastnější. Například v Japonsku poznal jsem dvě gejši. K osobnímu setkání obou géniů, které pak přerostlo v přátelství na celý život, došlo právě na poště ve Zbyroze. Cimrman totiž v básníkově rodišti krátký čas působil jako poštmistr. Je otázkou, zda se ocitl v tomto místě čistě náhodou, nebo proto, aby byl svému idolu nablízko, ale to teď není důležité. Podstatné je, že Sládek jednoho srpnového dne potřeboval poslat ze svého letního bytu báseň do zářijového čísla Lumíra. Termín dodání do tiskárny, tak říkajíc, hořel, a proto se Sládek rozhodl podat verše jako telegram. A byla to shodou okolností jedna z jeho nejkrásnějších básní, Lesní studánka. Tak představme si tu situaci. Josef Václav teď přichází. Promiňte, nezlobte se, že se pořád na vás dívám, ale vy jste Josefu Václavu Sládkovi tak neuvěřitelně podobný. Není u vás v rodině dokonce nějaká příbuzenská vazba na Sládka? Nevíte? No nic, já se omlouvám, prosím, nebudu zaslepte si to. Třeba o tom ani nevíte. No nic, ne. Takže omlouvám se, takže znovu. Tak představme si tu situaci. Josef Václav Sládek. To tak, to podobí. Josef Václav Sládek přichází na poštu a diktuje do okénka čarovná slova o křišťálové studánce, kde nejhlubší je les, a kde roste tmavé kapradí a vůkol rudý vřes. A Cimrmanův rozechvělý ukazovák všechnu tu krásu převádí do teček a čárek. Avšak ve chvíli, kdy Sládek diktuje závěrečné čtyřverší, telegrafistova ruka se náhle zarazí. Báseň, která se v budoucnu stane neodmyslitelnou součástí všech českých čítanek, totiž autor uzavřel dnes již neznámými slovy. Když usnou lesy hluboké, a kolem ticho jest, tu starý vodník s rusalkou chce do studánky vlézt. No to snad ne, mistře, zvolal tehdy Cimrman. Taková krása nemůže přece skončit tak pokleslou erotikou. Myslíte, znejistěl básník, a jak byste to tedy chtěl ukončit? Cimrman se zamyslel a v této své hvězdné vteřině zúročil svou schopnost dokonalého sládkovského epigona do magického závěru básně. Když usnou lesy hluboké a kolem ticho jest, i nebesa i studánka jsou plny zlatých hvězd. Ano, ano, odešlete to,
řekl dojatě Sládek. A oba básníci si přes poštovní přepážku potřásli svými geniálními pravicemi. Ještě než se o přestávce občerstvíte, abyste se s námi mohli vydat do Afriky, kde toho moc nebude, rád bych se krátce zmínil o několika pozoruhodných momentech této Cimrmanovy cestovatelské hry, které by vám při povrchnějším sledování možná unikly. Já bych nechtěl moc prozradit, ale tohle můžu. Doporučuji vaší pozornosti třeba eleganci, s jakou se Cimrman přenesl přes problém, že Afričané, domorodci, hovoří jiným jazykem než čeští cestovatelé a že je tedy třeba divákům všechno slovo od slova překládat. Nebýt této geniální invence, spočítali jsme s kolegou Smolékem, že hra Afrika by trvala 8,5 hodiny. Takhle my to stihneme v polovičním čase. Druhým zajímavým momentem je odvážný inscenační krok, k němuž se Cimrman odhodlal kvůli hercům, kteří měli představovat Afričany. S výjimkou herce Krátkého, původním povoláním komínického mistra, se totiž účinkující odmítali mazat do rolí domorodců sa zemi, protože potom z venkovských štací bez možnosti koupele odjížděli vlakem jako černí pasažéři. Bez nadsázky lze říci, že můžete mluvit o štěstí, že se nám podařilo najít zrovna hru Afrika. V opačném případě bychom totiž byli nuceni nasadit jiné Cimrmanovo exotické drama, totiž opeřeného hada. A to bych vám skutečně nepřál. Proč? Protože opeřený had, to je dílko, které mladíčký Cimrman napsal, když pobýval s básníkem Sládkem. Aha. Pobýval s básníkem Sládkem mezi severoamerickými indiány. Hra byla určena přímo ochotnickému souboru kmene Huronů, známého svým hypertrofovaným smyslem pro humor. Cimrman zřejmě počítal s tím, že Huronům stačí i slabší vtip k nevázanému smíchu. Jen tak si vysvětlujeme, že opeřeného hada, pro nás takřka nestravitelného, v Huroni, jak Cimrman vzpomíná, sežrali. O obtížnosti této hry pro naše evropské vnímání lecos napoví už osoby a obsazení. Tak kmenového šamana opeřeného hada hrál, seskočil z rudé skály a vyrazil si dech. Indiánskou dívku tančila jako blázen až do bílého rána. Hrála, lovila veverky v korunách stromů. Prakem. Jejího chlapce skákal přes oheň, až si propálil mokasíny. Představoval, kouřil dýmku míru, ačkoliv nebyl v radě starší. Pro ilustraci vám přečteme krátkou ukázku z opeřeného hada. A to část třetího obrazu, kdy tančil jako blázen až do bílého rána a skákal přes ohně, až si propel mokasíny. Na nátlak tetu si neměl rozhněvat. Přicházejí k opeřenému hadovi. Party jsme rozdělili takto. Skákal přes oheň, až si propálil mokasíny inženýr Rumlena, opeřený had docent Weigl a doktor Bruckner tančil jako blázen až do druhého rána. Opeřený hade, tady skákal přes oheň, až si propálil mokasíny, mi řekl, že by se mnou chtěl žít v jednom stanu. Milá, tančil jako blázen až do bílého rána. Nedivím se, že skákal přes oheň, až si propálil mokasíny. Zahořel k tobě plamenem. Ale není radno činit ukvapená rozhodnutí? Opeřený hade, bůvolí kůže na stan mám. Prodal mi je ten, který krade. Milý skákale přes oheň, až si zpropálil mokasíny. Manželství není jen otázkou bůvolých kůží,
Víš jistě, že hodláš žít, stančil jako blázen až do bílého rána. Ano. Ještě jsem neskončil. Víš jistě, že hodláš žít, stančil jako blázen až do bílého rána, až do konce života. Ano. A co když se ti po roce, po dvou zalíbí, třeba nerada se mije? S nerada se mije bych v jednom stanu žít nechtěl. To věřím. Ale co třeba hladila sviště proti srsti? Ta je přece krásná. Je, opeřený hade, ale nesnesl bych se s její matkou, je čela až padalo listí. A co o tom, milá, tančil jako blázen až do bílého rána? Soudí tvůj otec a můj švagr, tetu sis neměl rozněvat. Otec, tetu sis neměl rozněvat. Máme ho skákala přes oheň, až si propálil mokasiny, rád. A co by o tom asi soudila tvá dobrá matka, vydloubla strýci oko? Kdyby žila? Myslím, že matka vydloubla strýci oko by také souhlasila, kdyby žila. Dobrá. Leč vyčkejte se sňatkem do úplňku, až s nákladem svatebních voných mastí připlave po velké řece vlčí lejno. Milé dámy, milí pánové, vážení páni mecenáši naší výpravy do nitra černého světadílu. V této slavnostní chvíli, kdy se zde na Letenské pláni loučíme s naší otčinou, chtěl bych poděkovat za všechny české výrobky, které nám budou cenným platidlem při směném obchodu z divochy. Jmenovitě děkuji majiteli pouťových atrakcí panu Kočkovi za krásné zábavné předměty. Děkuji. Dále děkuji panu továrníku Šrolovi z Broumova za skvělé bavlněné látky. Děkuji. Nemalý dík patří panu továrníku Šajnostovi ze Solo Sušice za bednu spolehlivých nevlhnoucích zápalek. A tam to vidím paní Karolínu Světlou Mužákovou, rozenou Rotovou. Jejíž rodina darovala naší výpravě 3 takovéto bedny hřebíku. Závěrem dovětek. Někteří se našemu podniku vysmívali, jako například praští Němci. Někteří nám dokonce házeli klacky pod nohy, jako například cestovatel Vojta Náprsek, vlastním jménem Fingerhut. A přece se našel mecenáš, který se rozhodl, že bude naší expedici financovat a který dokonce s námi bude sdílet slasti i strasti naší cesty. Je to velký český nižší šlechtic, baron Ludvík Úvalský von Úvaly u Prahy. Já nemiluji velké řeči. Moje řeč bude prťavá. Já rád dal peníze na tuhle avantýru, poněvadž já nemám hluboko do trezoru. My teď vyletíme do povětří a celý svět bude koukat, co zase jednou Češi provedli. My víme, co děláme. Český národ je prosíravý. A jak říká zde přítomný Josef Václav Sládek, on to samozřejmě říká ve verších. Já to řeknu po svém. Proč smrdět doma, když můžeme do luftu? Nazdar! Duchovním pastýřem naší výpravy je bratr Cyril Metoděj. Otec,
otec. A promiňte, otec Cyril Metoděj. Ale bratr také. Také? Také. Bratr Cyril a otec Metoděj. Jestli dovolíš, doktore Žábo. Ano. Já bych to raději řekl sám. Ano. Bratr, otec Cyril Metoděj. Ano. Jeho poprosím o pár slov, ale opravdu jenom pár slov. Bratře, otče, Cyrile, Metoději, ať nezmeškáme příznivý vítr. Ano, drazí, příznivý vítr, to je to, co si každý z nás ve svém životě přeje. Aha. Ale co je to vítr příznivý a co vítr nepříznivý? Častokrát děkujeme osudu, že nás zavál tím správným směrem. Ano. Ale pak přijde chvíle prozření. A my zjistíme, že ten vítr, který se nám prvé zdál příznivý, byl vlastně nepříznivý. Ano. Děkuji, bratru otci Cyrilu. A ještě s jednou věcí bych se vám rád svěřil. Nikdo z nás, kteří jsme na palubě tohoto vzdušného korábu, nemá jistotu, že se z této plavby vrátí. To je pravda. Je tu však jeden člověk, který má jistotu, že se z této plavby nevrátí. Rozhlížím se kolem sebe a nevidím ho. Jak bych ho také mohl vidět? Vždyť jsem to já sám. Zůstanu mezi mouřeníny jako misionář. Ano. Když už tato výprava stojí tak nekřesťanské peníze. Ať má alespoň křesťanský cíl. Děkuji, bratru, otci. Neděkuj, doktore Žábo, neděkuj. Pro nás františkány je taková misie. Radost. Ano. Čili s Cyrilem jste se rozloučili definitivně. Už ho prostě nikdy neuvidíte. Ani neuslyšíte. O poslední slovo prosím našeho strojníka, pilota a kapitána Bohuslava Puchmajera. Prosím, Bohušku. Tak, já bych řekl takhle. Těleso vzducholodí je klasika plněná vodíkem. Motor je čtyřtakt, 12válec, větrem chlazený, spodem šťouchaný. Takže válců máme dost, čili kdyby jeden kiksnul, tak to prakticky nepoznáme, protože to klidně poběží na 11válců. Tak můžou samozřejmě kiksnout 2, pak by to běželo na 10válců. Můžou kiksnout 3, a můžou kiksnout i 4. A tak dále, Bohušku. Ovšem upozorňuji, že kdyby kikslo 11, tak to, ať se na mě nikdo nezlobí, to ten jeden válec prostě neutáhne. Samozřejmě, to nikdo to přece... To po mně nikdo nemůže chtít, aby já s tou vzducholodí letěl na jeden válec. To po tobě, Bohušku. Jsme si nedomluvili. Ale Bohušku, to po tobě přece nikdo nechce. To si ten krám říjte sami, víte? Bohušku, to přece nepoletíme na jeden válec. No to bych prosil. No. Protože ten jeden válec bude mít co dělat jenom s tím, aby pohyboval těma 11 mrtvejma válcema. No to by se v krajním případě stát, že by kyslo všech 12 válců. Tohle já nemám zapotřebí. Bohušku, co to je? Pán se jen ptá, on to nemyslí ve zlém, víte, pane. On by chtěl vědět, pojď, Bohušku, jestli by se to čistě teoreticky mohlo stát. Samo sebou, že by se to teoreticky mohlo stát, no. Ale neumí ho stroje. Teď k nahození motoru. My ho z úsporných důvodů nahodíme, až když vítr bude foukat jiným směrem, než my chceme letět. Jinak plachtíme bezmotorově, po větru. Děkuji Bohuškovi Puchmajerovi a vám, drazí, děkuji, že jste se s námi přišli rozloučit a pevně doufám, že se ve zdraví shledáme. Ano, bratři moji doufají ve shledání, kdežto já, drazí, doufám, že už vás víckrát neuvidím. Teď prosím uvolněte lana, díky, a my zvoláme naše vzduchoplavecké kam? Nahoru! Kam? Nahoru! Kam? Nahoru! Podívej, doktore Žábo, jak jsou ti lidé dole maličcí. Ano, ano. Takhle nějak nás asi vidí Bůh. Ano. I to naše národní muzeum je tak malé, až ano, mám strach, ano, že se do něho všechny trofeje, které z Afriky přivezeme, nevejdou. Nejsou to Běchovice? No jo, jsou. Vidíte můj domek? A kde? No tamhle. Červená střecha, dvorek a na něm psí bouda. Bohužku, ale tak vypadají všechny. No jo, ale... U dveří mýho domku se něco leskne, no to jo, vidíte, ano, ne? Ano, ano, něco kovového. No, tak to jsou řidítka toho kola. Kterého kola, Bohušku? No, toho našeho. Co jsem ho měl naložit, aby jsme mohli podnikat krátký, rychlý výšky do afrického... Ta
Tak s tím je utrum, pánové. To je škoda, na krátké, rychlé výšky do afrického okolí jsem se těšil. Můžu vyslet na všechno. Pane barone von Úvaly u Prahy, právě přelétáme Úvaly u Prahy. No, vidím ano. Váš zámeček ano. A z parku vám mávají. Ano, ano. Zdá se, že se všichni Úvalané seběhli, aby se s vámi rozloučili, jejich celá horda. To není žádná horda. To je moje rodina. Manželka, tchán, tchýně, bratři, sestry, strýcové, tety, moje děti, jejich děti. Šťastnou cestu, muži! Šťastnou cestu, muži! Naschledanou! Jak je krásné mít svou rodinu. Vidíte. Takhle hluboko pod sebou. S Bohem, moji drazí, dlouho se neuvidíme. Alespoň doufám. Bylo by líbo trochu hudby z mého gramofonu, pánové. Jistě, pane barone, hudba by přišla velice vhod. Teď už vám to můžu prosradit. Víte, proč já vám nastrkal takový peníze do tyhle bláznivý luftrajze. Abych si od nich odfrknul. Líbí se mi, že letíme na východ. Poslyšte, doktore Žábo. Ano? Já jsem znal nějakýho inženýra Pulce. Nejste jeho otec? Syn je také žába. Otec žába, dítě žába, no to jsou dneska věci. Bohoušku, pořád letíme na východ, není čas nahodit motor a zamířit k jihu? Klid, doktore, pořád stoupáme a nahoře by měl foukat severák. A teď bych vám rád spustil jednu lahůdku od Fridricha Smetany. Je to píseň česká. A zpívají smíchaný pěvecký sbor Hlahol. No, možná, že později, pane barone, si ji pustíme. Teď pojďte, přátelé, uděláme si briefing. No, už mi taky vyhládlo. Tak já přinesu pánev a natlakuju vařič. Ale Bohušku, počkej, pojď sem. Briefing není jídlo. To je označení, které užíval můj britský kolega Livingstone pro krátkou, stručnou poradu. Doktore Žábo, jestli dovolíš, chtěl bych úvodem našeho briefingu předeslat několik slov. Bratři, všichni cítíme, že je něco mezi nebem a zemí, co člověk není s to pouhým rozumem pojmout. Ano, to jsem ti chtěl říct, ale ty nejsi briefingový typ. Čili pokud vyhlásím briefing, ty mlč. Přátelé, stručně neboli briefly. Zanedlouho přistaneme mezi lidožravci. Jak se k ním chovat? Tak především je třeba zjistit, kterou denní dobu lidožrout obědvá a jednáme s ním zásadně po jídle nikdy nalačno. A taky dávat si pozor na jazyk. Zásadně se vyhýbat těm hloupým úslovím, jako třeba říct před nima, že je tady někdo pečený, vařený. Ale že je někdo nemastný, neslaný, to by se snad říci mohlo. To by je od té konzumace spíše odradilo. Stále máme briefing. Nebo říct před nima, kdyby ses rozkrájel, to by byl taky pěkný šrumec, to? Jistě, takové řeči je můžou rozdráždit. Hezká česká fráze je taky stojíš jako zařezaný. Pane barone, vy to zlehčujete, ale takové řeči stály řadu cestovatelů život. Doktore Žábo, ano? Až bude po briefingu, řekneš mi? Jistě. Mám je ještě něco na srdci. Šelest. Další věc. Při obchodování s lidožravci uvaluji embargo na hrnce, kastroly, nože, kvedlačky a sirky. A co struhadla? Ne.
Mlejnek na maso. Ale no tak, Bohouško, to jsou nápady. Má někdo nějaký dotaz? Jestliže ne, končím briefing. Bratři, v Evangeliu svatého Matouše se praví, zasaď dobrý strom, jeho ovoce bude dobré. Zasaď špatný strom, jeho ovoce bude špatné. Ježíš, to se nedá poslouchat. A já se táži, co je mým úkolem na této cestě? Zasadit strom. Je už po briefingu, doktore Žábo. Ano, ano. A já se táži, je správné, abych já, sadař boží, započal svoji misijní činnost v zahradě Ďáblově? Cyrile, prosím tě, co chceš říct? No jestli musíme zrovna mezi lidožravce. Mně by se líp misionařilo mezi normálníma černochama. To je možné, ale mecenáš naší výpravy na lidožravcích trvá. A je to tak, pane barone? Ano, ano, já chci nebezpečí. Když už jsem jednou od rodiny, tak ať si ušiju adrenalin. Já o tom potom vydám knihu. Český baron mezi lidožravci. To bude cestopis, pane barone? Ne, kuchařka. Bohoušku, mapa mi říká, že bychom měli trochu opravit kurz. My teď letíme někam k Turecku. Tak já to nahodím. Tady je startovací lano. Je to lano trojmužný, tak za to vemte, až dám povel, tak pořádně zaberete. Jo a helejte, jestli si chcete něco říct, tak radši teď, než to naskočí, protože pak už se nedomluvíte. Tak přátelé, dokud se slyšíme, chce někdo z vás, kromě bratra Cyrila, něco důležitého říci? Třeba pan baron. No já bych možná... A z jakého oboru by to mělo být? No, to je jedno, pane barone, hlavně, aby to bylo něco důležitého. Důležitého říkáte? Důležitého. No, hleďte, jestli nic Počkejte, důležitého nemáte... Počkejte, to nejde takhle zofort. Já už vím, říkal jsem vám, že baron Ringhofer má telefon. Tak Bohušku, můžeme... To je šikovná věcička. On má natažený dráty ze Smíchova až do Štiřína. Moment. Otvírám přívod paliva, nacucávám karburátor, uvolňuju škrtící klapku a pozor, start! Jsem taky uvažoval, že si to pořídím, takovej telefon. Je studenej, takže znovu nacucávám. Pozor! Start! Je nejen studený, ale asi i přechlastanej. Takže nenacucávám. Pozor! Start! A pak jsem si řekl, jaký strašný peníze by mě to stálo, kdyby každý z těmi obrovský rodiny někam telefonoval. Tak, moment, pusťte to. Čím by to mohlo být? Palivo tam jde, jinak by se to nepřechlastalo. Klínovej řemen neprokluzuje, to by to ani neblastalo. Už tu stále letíme na Turecko. Všem otázka, jestli ten švuňk byl dost silnej, ono. 12 válců. To ano, ale pořád nás to nese nesprávným směrem. No, taky by to mohla být slabá jiskra. Bohušku, jak bych ti to... Podívej, takhle, kdyby se nám taková věc stala s automobilem, tak ty se můžeš posadit do škarpy a třeba hodinku nad tím špekulovat, poněvadž ten automobil stojí. Když to tady, rozumíš, zatímco ty uvažuješ, tak ta vzducholoď letí. No jo, to magneto asi hází slabou jiskru. No a neletí pomalu, Bohoušku. Ten vítr, rozumíš, ji každou vteřinou odnáší pryč od směru, kam my chceme. To bude tou slabou jiskrou. Tak Bohuško, já nevím, jestli mě vůbec vnímáš. Ale vnímám to, víš, že tě vnímám. No. Ale čím víc mi do toho budeš kecat, tím díl ta oprava potrvá. No, prosím, co jsem říkal? Turecko! Turecko! Ideální příležitost pro misijní práci. Kde mám Bibli? A, tady. Turci, zahoďte Korán a čtěte Bibli! Je obrázková! Kamolíku, hej, nebýt,
nechtěj, no. Tak jsem sešteloval to magneto a zkusíme to znovu. Jo, hlejte, jestli si chcete něco říct, tak radši teď, než to naskočí, protože pak už se nedomluvíte. Říkal jsem vám, že baron Ringhofer má telefon. Říkal, pane barone, Boušku, můžeme? Tak pánové, připravte se, pozor, start! Tak zde rozbijeme tábor. Tady je ale teploučko. Mohli bychom se chvíli opalovat a pustit si k tomu z gramofonu ten smíchaný pěvecký sbor Hlahol. Tak opalovat se můžeme, pane barone, ale mám obavy, že na Hlahol ještě dost času. Domorodci si našeho příletu určitě všimli. Pojďte, uděláme si briefing. Pánové, přistáli jsme přímo v nitru Černé Afriky, proslavené cestami velkého Livingstona. Ten tu našel svůj druhý domov. O zdejších domorodcích doslova řekl, no ty vypadáš, řekl, mám je rád jako své vlastní děti. V těchto místech se hovoří jazykem Babaru. Tomuto jazyku se Cyril kvůli své misijní práci naučil, ano. Čili tlumočníka máme. No já jsem si taky pár užitečných věcí učebnice vypsal. Víte, jak se babarujsky řekne někteří cestovatelé? Někteří cestovatelé, to bychom měli znát. Na břholub. Jak na břholub? Bylo tam napsáno. Zimnicí onemocněli někteří cestovatelé. Závorka na břholub. Tak to bylo asi myšleno trochu jinak, bohužel. Ale pár těch základních výrazů bychom znát měli. Cyrile, jak se řekne třeba dobrý den? Vatapanyumba. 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 Správně, ale chcete-li pozdravit opravdu srdečně, zdvojíme na konci slovo ňumba. Řekneme tedy vatapanyumba, ňumba. Vatapanyumba, ňumba. Velmi správně. A jak se řekne s Bohem? Tak bohu oni mají hodně, takže oni neříkají s Bohem, ale s Bohama. A to se řekne Aša modla. Aša modla. Aša modla. No, ano, i výslovnost máte dobrou, jo. No a po pozdravu oni budou chtít vědět, s kým mají jednat, čili Cyrile. Jak by se řeklo, toto je náš náčelník. Hi och kondom. Kondom. A jak jsou ty lidožravci tady ozbrojený? Mají pušky třeba? Ne, ne, palné zbraně sem, pokud vím, vůbec se nedorazili. Mají. Ano, nože mají. Oštěpy mají. Cyrile, jak se řekne, když mě nezabijete, dostanete dary? Jo, pane doktore, podmiňovací věc. Ty oni vůbec neznají. Oni to vyjádří souřadnými větami, něco jako v českých příslovích. Tam se také neříká, budeš-li v mládí lenošit, budeš muset na stará kolena žebrat, řekněme. Mladí ležáci, staří žebráci. Tak. Proboha, Cyrile, bratře, otče, blbče. Ale no, no. Řekni jim, že když mě nepodříznou, dostanou dary. Tak to by se dalo nejstručněji vyjádřit, asi nepodříznej, zbohatne. Tak už to vyjádří. Njum kerva albachra, k. Akabaj! Ukažte. Jo, chtějí ukázat dary. Dary, no. Je to dobrý, tenhle je po jídle. Ale na tohle pozor. Tak mládenci, podívejte, co jsme vám přivezli až z Prahy. Pro tebe taky mám. Je to z Matějský pouti. Tak, teď takhle, ne, papat ne. No. Hula, hula! Zeptej se jich, jak se jmenujou. Uma Karta, k. Oko. Lele. Ty. Oko. A lele. Když vy nám pomůžete, dáme vám hřebíky. Vuhalafa nu dolo kikuri. A pestré látky. Uavofara. Pro vaše ženy. Kuobaba. Hujaja kondom.
Poradí se s náčelníkem. Řeknu vám, přátelé, naše první setkání s žravci, to bylo fiasko. Zatímco jeden má nůž pod krkem, druhý vykládá o podmiňovacích větách. A ostatní se opalují. Doktore, jak víte, já jsem prosíravý. Ale oni přišli jako myši. Chyba byla, že děláme briefing mezi lidožravci a nikdo z nás neměl zbraň. Helejte, a vám nebylo divný, že jsou bílí? Že to nejsou černoši? Správný postřeh, Boušku. Už Livingstone se o nich zmiňuje, ale znal je pouze z doslechu. Nikdy je neviděl. Takže to nejsou černoši? Jsou, ale jsou to černoši albíni. Tam, ua! Šurum, šurum, kondom. Říkají, že přivezli náčelníka. Och, kondom, papula má zdrak. Jejich náčelník se jmenuje Líná huba. Ucho, bacha, tabuk. Ale nerad to slyší. Bacha, papula má zdra, bala, pecha, nudak. Aha, proto oni mu neříkají Líná huba, ale holé neštěstí. Já jim řeknu, že náš náčelník je doktor Žáman. Och, kondom, šaman, kvák. Ty, Cyrile, řekni holému neštěstí, že takovouhle zdlouhavou debatou přes tlumočníka bychom tady strávili roky. Zeptej se, jestli by se nechtěli naučit česky. Guma, čekoblábola, k... Brr! No, nechtějí. Chtějí! Ano. Brr! U nich znamená ano. Ano? No tak se do toho dej, Cyrile. My zatím půjdeme a objevíme prameny Nilu. Za mnou, pánové! Taky bych se potřeboval opláchnout. Smrdím jako oposum. A co je to oposum? No to je zvíře, které smrdí jako já. Tak, mládenci, nejdříve si probereme vyňatá slova pob. Opakujte po mně. Meldo blábolak. By býti obyčej, by býti obyčej, kobyla babika. Tak co, lidožravci, jak jste daleko s výukou češtiny? Ahoj, kluci! Nazdar! Jaká byla voda? No, vy dobře umyli mýdlem mis, myš, hlemíšť, myslivec, litomyšo! No teda klobouk dolů, vy mluvíte česky jako... Jako když bičem mrzká. No, to se teda Cyril vycajknoval. Mimochodem, kde je? Cyril náhle odešel. A kdy se vrátí? Až se jaro vrátí, o, to bude ráj. Zelenat se bude celý širý kraj. Luka budou vonět, stromy budou kvést a skřivánek vzhůru do nebe se nést. Josef Václav Sládek, k! Prima, kluci, Cyril je dobrý učitel, ale pořád ještě jste nám neřekli, kde je. Cyril není. Načelníku, to už si říkal, že není. Ale kde je? Cyril není. On byl dobrý. Moc dobrý učitel. Ježíš, oni ho snad snědli. Naučil česky, nebyl potřeba už. No jo, oni ho sežrali. Byla velká přestávka. Tak jste si ho dali k svačině, co? On řekl, chovejte se tu slušně, nezlobte, já jdu na lov. No na lov odešel, tak to mi spadkáme ze srdce. Počkejte, já bych jim nevěřil. Kam odešel na ten lov? Do lovišť. No jo, to myslej do věčných lovišť. Ale klid, pánové, klid, já to vyšetřím. Kanibalové, kde jsou ty loviště? V lese. A v kterým lese? V hlubokým lese. A znáš cestu? No tak znáš nebo neznáš? Znám. Křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les.
Tam roste tmavé kapradí a vůkol rudý vřes. Dobře, dobře, ale kterým směrem to je? No tak je to tam nebo tam? Tam. Ptáci laně chodí pít pod javorový kmen. Ti ptáci za dne bílého, ty laně v noci jen. Mein Gott, řekne mi někdo, kam odešel váš učitel češtiny, když skončila hodina. Když usnou lesy hluboké a kolem ticho jest, i nebesa, i studánka jsou plny zlatých hvězd. Josef Václav Sládek. Podívejte se, to je co? Ty jsi nám dal, no. Cyrile, co se ti stalo s rukou? Nic, jen ji tak opatrně držím, aby mi nespadl. A kdo jako? Vidíte ho? Já teda nic nevidím. Vidíte ho? Já taky ne. No, to je právě na něm to úžasné. Počkej, ukáž. Je, ty tady nic nemáš. Ty jsi ho vyplašil. To byl chameleon, ty trdlo, no. A je pryč. Víš, jaký by to byl krásný živý exponát do našeho muzea. To jo, neviditelný exponát. A víte, kde jsem ho našel? Vyhříval se na takovém velkém bílém kameni. A na bílém kameni byl vidět, jo. Ano, on spal. Zdálo se mu, že se vyhřívá v trávě, takže byl zelený. Tak, jelikož teď umíme česky, položí vám náčelník Holé neštěstí několik otázek. První otázka, které my říkáme zdvořilostní. Co tady chcete? Tak co tady chceme? Tak přiletěli jsme sem studovat život vás, primitivů. A také, abychom obohatili sbírky našeho Národního muzea. Chybí nám například lev. Představte si to. Máme ho v národním znaku, že? A nemáme ho v Národním muzeu. Druhá otázka. Co je muzeum? Muzeum, nevíš. Pane barone, uměl byste mu vysvětlit muzeum? To bys nepochopil. Třetí otázka. Co dáš za lva? Tak, pro tebe, náčelníku, mám vzácný osobní dárek. Vybral jsem ho kvůli tvému jménu. Aby ti už nikdo nemohl říkat lidiná hubo. Je to mluvící, rozvinovací a také zavinovací jazyk. Na co to je? Foukni do té trubičky. Ale nelekni se. To se mi líbí. To stačí. To stačí. To si potom užijete u táboráku. A teď pojďte, uděláme dohodu. Vy nám pomůžete ulovit lva, nejlépe s dvěma ocasy, kdyby byl. A my vám k těm darům, co jsme vám už dali, ještě nějaké přidáme. Čtvrtá otázka. Vy jste nám dali nějaké dary? No jistě, tak frkačku a píšťalky to nepočítám. To je na důkaz přátelství. A dali jsme vám přece pestré látky a hřebíky. Ty vidíš nějaké pestré látky? Ne. Ty vidíš nějaké hřebíky? Ne. Ty poslechni, líná hubo. Hala, makrafakto. Promiň. Ty poslechni, Holé neštěstí. Tady jasně vidíš pestré látky od Šrola a pod nimi hřebíky od Karolíny Světlé. Od Karolíny Světlé? Ano. Jsíš u potoka. Černý Petříček. Dobře, mládenci, dobře. Dobře, dobře. Dobře je, že umíte, ale špatně je, že lžete. My lžeme rádi. Kdo lže, ten krade. My krademe rádi. No. Hledajte, když budete lhát, tak vám nebudeme věřit. A když vám nebudeme... Že já mu to dával. No. To a když vám nebudeme věřit, tak s vámi nemůžeme uzavírat žádné dohody. My s vámi nebudeme uzavírat žádné dohody. My vás budeme sníst. Sníme, náčelníku, sníme. A jo... Dokonavý sloveso. Sníme. A všechno, co po vás zbyde? Pozor, pozor. Zbude. Všechno, co po vás zbude, si necháme. Ano, správně. No, Fimče. Jaký pak správně? Myslím mluvnicky. Mluvnicky, jo. Doktore, to je holý neštěstí.
Já nevím, jak jim mohl ten váš Livingstone milovat jako vlastní děti. Vlastní děti. To musel mít doma pěkný spratky. Co pak spratky? Ale jmelí! Všimli jste si, co se letos urodilo jmelí? Strašně. V korunách stromů to vypadá jako nějaká orlí nízda. A víte, že jmelí je cizopasník? Jděte. No jo, my na to chodíme se synem každý Vánoce. A co je pravdy na tom, že přináší štěstí? Jistě, jinak by to lidi nekupovali. A jak vy to trháte? Tak syn vyleze nahoru s pilkou... A já čekám tady dole. Někdy se postavím i vedle kousek. A jak se dorozumíváte? Jak? Tak já na ní vždycky zavolám. Hergot, házaj! Dobrý. Tak chmělí je sice pěkná věc, ale jsou důležitější věci. Náčelník holé neštěstí. Váš kmenový zvyk jíst své obchodní partnery je nám dobře znám. No, jen se nesmějte. Ale ty zapomínáš na jednu důležitou věc. Tu věc já mám teď na rameni. Ale tu já rád ze svého ramene sejmu, abys poznal, co taková věcička dokáže. Podívej, vidíš nahoře toho velkého supa, co nad námi hladově krouží? Vidím. To je vomiták. Aha. Jak vidí cestovatele, tak tady vartuje a čeká, že mu necháme zbytky. Ano. Tak na toho supa já teď zamířím... A ty se dobře dívej. No, podejte mi to, no. Tak... Tohle to nám teď nad Afrikou lítá. No, tak lítá výjimečně, náčelníku, výjimečně. To se hned a každému nepodaří takovou věc sestřelit. Teda ne. Co říkáte, pane barone? Já neříkám nic. Já jenom sírám. No. Podívejte se, co měla ta potvora v břiše. Jak se to jmenuje tenhle ten pták? Hovado. Koukám, že hovado má jen jedno křídlo. Jinak, přátelé, jinak to bylo. Vzpomíná si Puchmére, když jsme byli ještě ve vzduchu, jak si říkal, kde pak já mám asi tu brašnu s nářadím? Jo. Nic takového jsem neříkal. Ale říkal. Ty máš něco s vokem. Ale ne, a to jsme si právě nevšimli, že jí ukradl ten zub. A jaký zub? No zub vometák. Ano, Bohušku, ano. On ti tu brašnu odnesl, ten sup, ty jsi s to vůbec nevšiml a já jsem mu ji teď ustřelil od zobáku. To je, myslím, dobré vysvětlení pro tu věc. Tak teď to bude kapku složitější. Teď bych to viděl tak, já osobně, jo, že ta kulka nejen ustřelila tady vometákovi tu brašnu od zobáku, ale zřejmě ji smrtelně zranila. No ano, a protože ta brašna byla těžší než ten zub, ano. Dopadla dřív. A tím se všechno vysvětlilo a už bych o tom nemluvil. Váš bouchací oštěp je pěkná zbraň. Vy ale neberete v úvahu jinou důležitou věc. A to? Náš hlad. Milí kanibalové, sníst člověka, to je velký hřích. Bůh všechno vidí a hříšníky potrestá. Který Bůh? No, který Bůh? Máme jen jednoho Boha. Mají jen jedno. Jenom jednoho. To my jich máme.
Bůh ohně, Bůh pitné vody, Bůh užitkové vody. Bůh koření, Bůh proti pálení žáhy, Bůh proti mouchám CC, Bůh proti kašli. Bůh, abychom měli děti. Bůh, abychom neměli děti. A tohle všechno u nás řídí jeden Bůh. Ale to nemůže jeden Bůh stihnout. Cyrile, Metoději, takhle se s nima nedemluvíme. My se půjdeme smočit do Nilu a ty je zatím rychle obrat na křesťanskou víru. Pojďte, pánové. Tak, mládenci, nejdříve si probereme desatero božích přikázání. Opakujte po mně. První přikázání zní: v jednoho Boha věřiti budeš. No, v jednoho Boha věřiti budeš. Tak co, přátelé naši, jak vám jde katechismus? Pochválen buď Pán Ježíš Kristus. Až na věky. Jaká byla voda? Celkem příjemná. Mimochodem, kde je Cyril? Cyril není. Už zase není. A kam pak to šel? Cyril odešel do lovišť. A ulovil zase toho svého chameleona. A dal se mu krásné jméno. Zmizík. To je pěkné, sám mi skočil na ruku, už si na mě zvyk. Tak pojď, Zmizíčku, pojď, pomaloučku, opatrně, tak. A tadyhle se posaď. No, podívejte, vidíte to, jo? To je... Jak hned chytil všechny barvité látky. Skutečně dokonalé mimikry. Kde je tady v těch místech? Tady, ano. Můžu si ho pošimrat pod bradičkou? Můžeš. Ale prosím tebe. Ale šimráš ho pod zadečkem. A jak se ti misionařilo, Cyrile? Dobře, poslouchejte. Kde se narodil Ježíšek? V Betlémě. Kde v Betlémě? Na seně. Co uděláme? Půjdem spolu do Betléma. Dudlaj, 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 da. Kolik máme božích přikázání? 11. A tak to, to snad je nějak moc. Já jsem jim tam jedno přidal. Jak zní 11. přikázání? Nesežereš bližního svého. Výborně. Tak a teď prakticky, teď si zahrajeme. Všechno sníme, když to smíme. Banány jíme. Ano. Ořechy jíme. Ano. Kachnu jíme. Ano. Kamaráda jíme. Ano. Já ti dám. Ještěrku jíme. Ano. Žábu jíme. Ano. To byl takový chyták. Ale blbej. Doktora žábu jíme. No, vidíš. Je, podívejte, můj chameleon. Chameleon jíme. Ano, ano, chameleon jíme. Ale mého zmizíka nejíme. Zmizíku, pojď dolů. No, nemysli si, že tě nevidím. Doktore, ano? Teď, když jsme obráceni na katolickou víru a víme, že vás nesmíme jíst, mohl bych si prohlédnout ten váš bouchací oštěp? Oštěp, no jistě. Tak podívejte se, je to opakovací kulovnice ráže 757, vyrobená ve Strakonicích. Je, ve Strakonicích. No. Strakonický dudák, no, no. Josef Kajetán Tyl, no. Český Budík. Ale buditel, vole! A jak se s tím bouchá? Tak, teď už je náboj v komoře. V komoře není náboj. Je. V komoře je myš. Pošleme tam kocoura, on tu myšku vyšťourá. Dobře. Tak teď už je myš v komoře a stačí tady odjistit, ano, a tady stisknout. A teď je mačka, to by udělal bum a vyletěla by myš, kocour, všechno. A máte ještě jiný bouchací oštěp? Ne, jenom tenhle jeden. Mají jenom jeden? Jenom jeden, jenom jeden, jenom jeden. Měli jeden a už nemají žádný. A jsme v žiti. To ještě ne. To ještě ne. To nejde tak rychle.
Nejdřív si vás uvaříme. Pak sníme. My pak dlouho trávíme. To nejde vynechávat. To byste nás připravili o to nejlepší. Parchanti proradný. Podívejte se, to je co. Teď máme náladu na chameleony. No, ale ne. Zlomil jsem si ruku, normálně. Lukáš. To jsou nejmín tři neděle v sázně. No tak pojď, já ti to ošetřím. S rukou si nenámej hlavu. Jestli je špatná, hodíme ji Vometákovi. No, ale Vometák je mrtvej, náčelníku. Tak, Vometákovo bráchovi. Je. Vidím, že se chystá oběd. Co pak bude dobrého? No? Naše kuchyně je vyhlášena. Hm? My z vás neuděláme žádné blafy. Každý si může vybrat, na jaký způsob ho budeme podávat. Mám tady bohatý jídelník, podívejte se, tak tohle to je zadělaný cestovatel s brusinkovým terčem. Je, a tohle to? Angličan v županu. No, no, a tohle to nám moc chutná. Maso tří barev. Mně asi něco uniklo, ne? No to jo. Ty nás sežrat, ty tvý novopečený katolíci. Na čem si ho uděláme? Na oleji nebo na sádli? Na čem bys nejradši byl? Naživu! Oh. No to ne, to nepřipadá v úvahu. Ale, copak vy tady stojíte jak zařezaný? Hmm? Žádný strach, přátelé, žádné rozčilování, žádné úzkosti. To by nebylo dobré, to vaše maso. Tu zkušenost my máme. Jeden cestovatel z Berlína nám vysloveně zahořknul. Pamatujete? To nebylo k jídlu. No jo, německý hořčák. To bylo hrozný. Přátelé naši bývalí, po tom všem, co jsme pro vás udělali, obdarovali vás, česky naučili, na křesťanskou víru obrátili. Ano, přátelé, to ano, je... ano, víra. Víra, to je to slovo, které se snáší jako déšť na vyprahlou půdu našich duší. Cyrile, prosím tě, mlč, nebo se doopravdy naserou. Není briefing, ne. Není briefing, ale mlč. To je veliké zklamání, náčelníku, kterého jsme se ve vaší krásné Africe dočkali. Jak smutně to říká, viď, náčelníku? Hrozně smutně. No jo, ještě nezatápějte ukulele, musíme je nejdřív rozveselit. Pojďte, dáme si ty veselé příhody ze života. Uku, vypravuj, jak jsi se chtěl oženit. No, to jsem přišel jednou k řece a koukám, na druhém břehu stojí holka. Volám na ní, pojď sem, vemu si tě za ženu. A ona povídá, pojď sem ty. A já říkám, já neumím plavat. A ona povídá, tak ahoj. No, tak jsem se neoženil. Lele, a teďko ty vypravuj, jak jsi se chtěl oženit. To bude možná ještě lepší. No, přišel jsem jednou k řece a koukám, na druhém břehu stojí holka. Volám na ní, pojď sem, vemu si tě za ženu. A ona povídá, pojď sem ty. A já říkám, já neumím plavat. A ona povídá, já jo, a tak jsem se oženil. To mě vždycky sebere, tohleto. No, a teď zkuste něco vy. Myslíte, že by je rozesmál, jak si baron Ringhofer pořídil ten telefon? Pochybuji, pane barone, podívejte se. A co tohle, přátel. Podívejte, to je veselé. No, já. Zlobíte, žádný kostičky nebudou. Budeme jim tady dělat kašpary s kudlou pod krkem. Bratři, já bych tu zábavu tak jednoznačně neodmítal. Když už je náš konec nevyhnutelný, proč nevystoupat po nebeském žebříku s veselou myslí? Vždyť veselá mysl, půl zdraví. Já ho zabiju. Ještě ne. Nech ho mluvit. Pokračuj. Bratři, chtěl jsem říci, že ta naše závěrečná proměna z hostů v pohoštění by se měla odehrát v ovzduší radostného odevzdání. Katecheta dobře mluví. Věřili byste, že se mi začalo stýskat po rodině? Žádné stýskání. Pokračujeme v programu, ať je maso dobře předveselené a prošprýmované. Ukulele, pojďte, dáme jim tu veselou hádanku. Ano, budete hádat, co to znamená. Co to je? Nevíte? Ne. Ta semnice se rozlíží, jestli venku neprší. No, a teď
Teď zkuste něco vy, ať je veselo. Lele zatím zatopí pod kotlem. Ano, ano. Náčelníku holé neštěstí. Chtěli jsme s vámi být po dobrém a v míru. Ale jak vidíme, chcete boj. Tak tedy bude boj. Pane barone, jděte a probuďte celý náš český kmen. Tak co tomu říkáte, divoši? Kolik jich tam je? Kolik? 20 mužných basů, 20 hrdinných tenorů, 16 hysterických altů a 32 jedovatých sopránů. Jenom? Ty jsou nejnebezpečnější. Lele, teď budete koukat zase vy. Kde jste přišli ke gramofonu, holomci? Jeden dobrý ruský cestovatel, kterého jsme snědli, nám dal spoustu užitečných věcí za to, že ho nesníme. A mě dal hodinky za to, že ho nesníme. Ten by se rozkrátil za to, že ho nesníme. Ne, nechce to chytit. Je to asi vlhký. My máme sirky, nechcete? Nechtěj! Nechtěj! Sirky? Co je to sirky? No to je tohle, když chcete oheň, tak je to raz, dva? Ano, ano, ano. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Takhle my tančíme kolem mokrýho dřeva a hned chytí. Idiote. Tak to je hudební nástroj sirky? Ano, je to český lidový hudební nástroj. Sólový ze Sušice. Tak pravda, jako hudební nástroj by se to také dalo použít. Ale já vám teď ukážu, jak stačí jediným škrtnutím. Dětem a bebcům sirky do ruky nepatřej! A nepatřej, nepatřej, a nepatřej, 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 Je. To byl hezký tanec. A co takhle nějakou básničku dát k lepšímu? Ha? Ano, Josef Václav Sládek, domove, domove. Ano, domov, ta je krásná. Ano, to je pravda. A bude to zároveň takové důstojné rozloučení s domovem. Ukaž. To bude zase nějaký tanec, otče idiote? Domove, domove, drahý a jediný, nejdražší, nejsladší na světa končiny. Jinde jsou krásnější, jinde jsou šťastnější, ale ty snad všechny vlasti mi milejší. Josef Václav Sládek. No vidíte, z básničky jste celý pryč a kdyby tu s námi básník Sládek byl, tak byste ho sežrali. Josefa Václava Sládka kch, bychom nesežrali. To bychom na nosítkách nosili, v bavlně chovali a z každého jídla by dostal největší flákotu. Já jsem chtěl, aby jel Sládek s námi a tak jsem mu povídal, Pepiku, nechce si taky trochu odfrknout od rodiny? A on mi povídal, to bych rád, ale ne mezi lidožravce. Stačí, že si mě berou do houby školní děti. Počkejte, vy říkáte Josefu Václavu Sládkovi kch, Pepiku? No ano, je to můj kamarád.
Kecáš. Ne, kecám. Ten je u nás v úvalech pečenej, vařenej. No. Ten je u nich v úvalech prostě furt. Furt. Takových hezkých českých slov máme. A ty jsi ho viděl živýho? Jak vypadá? No jak vypadá? Jak bych vám ho popsal? Docela fešák. To tak vidět na vlastní oči. Škoda, že nepřiletěl s váma. Ale pozor, náčelníku, pozor. Jestli opravdu toužíš vidět našeho básníka Josefa Václava Sládka na vlastní oči, můžeš s námi letět do Prahy. Cože? My už letíme domů. Ty ne, Cyrile, ty tady zůstáváš. Místo tebe, že by právě letěl náčelník. Ale pokud jde o misijní práci, tak já jsem hotov, úplně hotov. No jen si nemysli, než postavíš kostel, faru, hřbitov. Co pak hřbitov? Ale i Melí! Všimli jste si, co se letos urodilo i Melí? No, strašně, v korunách stromu to vypadá jako nějaká orlí hnízda. A víte, že i Melí je cizopasník? Jděte! Co pak jděte, ale i Melí? Všimli jste si, doufám, co se letos urodilo jmelí. Co? Co pak jmelí? Ale jmelí! Jmelí je pěkné, ale jsou důležitější věci. Když teď poletíme s váma, myslíte, že bychom mohli Josefa Václava Sládka navštívit? Že by nás přijal? Že by nám třeba i... Já nevím. Ruku podal? To asi ne. Ale proč ne? To ti můžu zaručit. Takhle, jak ti teď podávám já, tak ti v Praze podá Josef Václav Sládek. Teda Pepik. Tak. A náčelník holé neštěstí něco prohlásí. My vás nesežereme a poletíme s vámi do Prahy. Na Lačno. No, výborně, náčelníku. Bohušku, technická poznámka. Unese to pár pasažerů navíc. No, já myslel, že poletí jenom náčelník. No náčelník nemůže bez pobočníku, no, jak by vypadal. Ano, tak když místo Cyrila poletí náčelník, jedna bedna hřebíku je Uku, druhá bedna hřebíku Lele, to bychom se mohli odlepit. Bratři, dovolte mi, abych při této příležitosti řekl několik upřímně míněných slov. Vyhlašuji briefing. Právě. Ne, to neplatí. Ano, platí. Vždycky, když si něco říct, tak uděláš briefing. Ty zneužíváš toho, že já nejsem briefingový typ. Ale já to řeknu a pak si udělejte briefing. No, vzpomeňte si, co jsme naslibovali Národnímu muzeu za trofeje. A jedinou trofej, kterou máme, je tady můj zmizík a ten už si na mě tak zvyk, že beze mě nepoletí. Vyjď zmizíčku, vyjď, pičku. Podívejte se, Češi, já bych vzal katechetu sebou. Protože jestli ho tady necháte, tak ho naši sežerou. No. Bohušku, já myslím, kdybychom odšroubovali kabinu a nechali ji tady, tak bychom se mohli vznést. Teda mě by byla milejší kabina. No, tak. A jak myslíte? Tak přátelé, na co čekáte? Nasedat, nasedat! Jak dlouho poletíme? A zvedá se Pražák. Přímý vítr Afrika Praha. Budeme tam raz, dva. Raz, dva, raz, dva. Raz, dva. Děkujeme, děkujeme, děkujeme. Drazí, drazí, vracíme se poněkud dříve, než se nás čekali, vidíte. Ale nevracíme se s prázdnou. Objeli jsme kmen lidožravců albínů,
což se nepodařilo ani velkému Livingstonovi, ani středně velkému holubovi, o malém náprsku ani nemluvě. Náčelník tohoto kmene, zde přítomné holé neštěstí, se uvolilo, že se nechá se svými pobočníky doživotně vystavit a později i vycpat v našem národním muzeu. Přátelé, ať žije holé neštěstí. Setkání s lidožravci nás málem stálo život. A víte, co nás zachránilo? Básnické dílo zde přítomného Josefa Václava Sládka. Ano. Za setkání s ním byli lidožravci ochotni ušetřit naše životy. A také za to, že jim mistr potřese pravicí. Mistře, buďte tak laskav, pojďte nahoru. No neboj se, Pepiku, neboj. Jsou to lidožravci, ale katolíci. Vidíte, že vás neukousli. A my, přátelé, než se rozejdeme, pojďme si společně na mistrovu počest říci ty čtyři poslední verše jeho krásné lesní studánky, s nimiž mu tak výrazně pomohl, to nepopřete, mistře. Jára Cimrman. Začíná to, když usnou lesy hluboké. Když usnou lesy hluboké a kolem ticho jest, i nebesa, i studánka jsou plny zlatých hvězd. Josef Václav Sládek. Thank you.